Dobrý den, Tomáš Rakovský Remax. Z neznámých důvodů se tomuto domu v Rakovníku na Vechelského náměstí říká Žimnodům. Pro nás je tady důležité, že tady mám na pronájem byt 1 plus 1. Pojďme se na to podívat. Po zdolování schodů do druhého patra se ocitáme před dveřmi do bytu. Po jejich otevření se nacházíme v malé chodbičce. Z té plynule přejdeme do koupelny, nevadlo záchod, nový boiler a za dveřmi sprchový kout. Hlavní místnost je velká, dole vazerok, máme malou kuchyňku s oknem, kuchyňskou linkou, s porákem a výhledem na budovu úřadu práce. Garážovou kolonii je čas od času nějaká garáž je prodej nebo pronájmu. Hlavní místnost je velká, toho vybavení tady nezůstane, bude tady pouze kuchyňská linka a sporák. Postelové okno, lavky, hned u domu, ve parkoviště, kde určitě nějaké místo najdeme, budova již zmíněného úřadu práce a kousek od domu je klidová zóna Rakovnického potoka. A nákup je to taky není daleko, byla, drogerie, autobusové nádraží, včetně toho vlakového, je do 5 minut pohodlné chůze. Na náměstí se dostáváme s kratkou přes lávku pro pěší. Chtěli jsme zajímavý byt pro nájmu. Kdo z vás by měl o něj zájem, pojďte moje telefonní číslo 739 544 145. Děkuji vám.